Čau, dnes tu mám pre teba ďalší zostrik z uhacičiek na SG. Je to hra, ktorú sme hrali na streame, takže ak by si chcel podobné hry vidieť aj naživo, určite príď. Enjoy. Yeah. Dajte si kity. Ha? Co má, máte enchant? Ja som zdal enchantra. Tak ja mám gameplay healera. To ne, ty vole, to je úplne horší kit. Ja to, to fakt vzal, no. Enchantra a healera, nic iného nemám. Ja mám tež enchantra. Tak hele, jednoduchý plán na hru, já jsem tady takový známý taktik, asi vyhrát bych dal. Co myslíte? Taktika, že vyhrať? No. A už jsem viděl lepší, takový... ale tak můžeme jít podle této, když chceš. Jako já jsem tady jako známý taktik, já mám totiž starší taktika, já jsem k tomu, že mám starší taktiky, tak ty nový to kantruje. Takže tady taktika vyhrať myslíš, že je lepší, jak taktika prehrať? Dle mých nejnovějších studií ano. Lebo väčšinou ja idem taktiku skapať hneď v mining time, ale pokiaľ mi nevíde tá... Moji taktiku doporučuje 9 z 10 dentistu. No tak jestli dentistu, tak to máme k píči. Ja som si splet s mojí zubní pastou, pardon. Doporučuje 9 z 10 dragu. Tak tým pádom to už asi bude o niečo lepšie. Drag no, to draga. Ne, doporučuje 9 z 10 k replay helpru. Ja, no tak to bude na ještě taktika. To je mrtka, ty vole. Cože, Andix? No je, bude. Mluvíš o mě nebo o helprech jinak? O taktike. A. No nevím, jako jestli jsem mluvil o taktice, ale jako dík za pomoc. Z této svízelné situace. Já už jsem potkal třetí kuře v kejvce. Je to normální? To je slepice jaskyna, vzácně ohrozený druh. No já je zabijím. Jeho no byla oblíbená večeře. Veď preto sú ohrozené, lebo ich zabíjaš. Jenom kvôli mne. Že by sa tam mohli spawnovať i ovce. Nie, len slepica. Tam do prdele ľajín. Pretože... Normálne survival, ja tam nevidím. No vidíš, ale, ale zombík je na nich. Toto je... Keď sa spáne zombík, tak je aj, nejaká vlastne malá šanca na to, aby bol na tej. Na slepici. Jojo. Tak toto je ono. To mi vôbec nedošlo, že to takhle... A protože tady nejsou bubové, tak... Áno, presne preto, lebo tu nie som obovia, tak tu nie je ten zombie, je to len tá slepica. Ej, má to niekto víc diamantu než 8, což mám ja? Mám navíc. Skoro som nemal, ale mám 14. Mám nejakou prúrvu, hovno. Mimo pro tebe by měli vymyslet nový kit, fire resist. To je bol cool, keby to bolo, ale to by sa žiadny iný kit nehral. Ja bych hral food enchanter, kámo. To ty bys nehrál jiný kit, chtěl říct. No, asi ano. Jo, já jsem vyhrál iPhone 13. Ty bych tam vyhrál osobně. Teď mě tagli na Instagramu, že já jsem vyhrál iPhone 13 Pro Max, tak to je super. Nice, já jsem wow, vyhrál nice, drago. Kde jsi taky vyhrál fény na Instagramu? Co? Alza.cz. Kolik jsi vyhrál fénu na Instagramu? Já už fénu? No, já si nepamatuješ, jak tam je nějaký profil, který furt tak bol, že někdo vyhrál fén za 59 korun. To zase není, já už nevím. Já na něj mám celou room, já na něj mám celou místnost. Dobrý, že já jsem vyhrával vždycky na iPhony, takže. Asi nic. No, jestli máte dobré, já jsem nevyhrál nic. Tak jakože ani nějaká peš. Tak to... A to, že jsi vyhrál neštěstí v lásce. Přesně. Yes. To nemám nič, můžem na kolo. To je zase píči tady tahle hra. Tak paráme. Ne, to vyšlo úplně presně. Hledám. A na 202... Já nemám dobré brnko, vidíš. On je dobrý, ty má. Znám, kdo tu kopal. Svartu. Tam pěkně spadl. To je úplně opačným směrem. Tady týpek zelenej. Kubo, za náma. 200 pade minus 100 pade? Minus 200 pade. Týpek, kde seš? Jdu ke Kubovi. Zdrabič, dobrý. To je ten, co po mně šel a on je s tím Rocky Bramborou. It's Terhič nějakej. To bude lákať napasť, mne sa nechce ho to. Pomenom ísť. Ježiš, on je tu? Ježiš.
Co nedal, pozor, máš F3, dobra. Ano, dobra. Dobra. Dobrý, asi kdyby ten rok. On znovu běží tím jistým směrem, tam bude trapka. Není, není. 469. Ten jde do nějaký pasti. Jde. No víš, hovorím, že tam bude pasti. Oni tam mají past, pozor. A ta, no. Tady na miduje strašně lidi. Bežíš bacha? To je nějaký rudý, Filipovský, vole. Au. Dej ti záda, pozor. Komu? No mě? Jo, vidím. Magixovi. No a co já dělám, já mám pět trdíček. A jde po mně, vole, nějaký fialovej. To je strašně moc týmu, ty vole. Pozor, Kubo. Máš nad sebou hodně lidí. Ty vole, jdou po mně. Můžete někdo pomoct mně? Ten zelený na... Pozor. On tam má pás, nechoď za ním. Vím. Pomožím. Jde Magixovi. On pořád běží za tebou ten typek. On tě tam chce fakt nalákat. Magic, zatoč, otoča. Dobře, Kubo. Záda ti běží, Magic. To se předu. To je další tým, tyvo. Jeble, tyvo. Pozor, záda. Magic, pomož, prosím. Znáš, těma, to je to samý se stalo mně a pak mě prostě jeden celou dobu chaseoval. Pozor. Třeba čtyřkový bedvor si místo toho dopak. Máš ho. Pojď Magixi. Pust, ty vole, skurvená hra vyjebana. Pěkně. Jako pojď. Potřebuješ help? Ne, ale... Ten kometa je tu za osmi. Mám ho. No jo. Nějakej it's... ten it's terry, če vole. Kometa či jabka. Nad tebou Magixi, prakticky. On má depa. Zvládne se Magix. Jo. Víte, bo už se asi vrátil. Ty vole. Děkuju. Lol. Mám to pasťačka pojebaného. To ty tmavé modrý mají pas nebo kdo? Už nikdo. Yeah. Ty tmavé zelený. Spadl jsem to kometa, kometa, kometa. Nevím, kde. No, v té jeskyni. What? Fajtím. Klasicky, vole. Má tam východ ven? Ne. Jakub, stáhni to, já potřebuji se refilnout. Mám máš, Kubo, dobře, ty vole. Kurva! Dvě hápky. Fu, tak to bylo dost close. Pro 4, pro 4, pro 4, ty kokos tam byl riadně stáknutý. Dobré. Ta sakra je super věc. Mám tu lidi. Jo, vidím, vidím, vidím. Já jsem za tebou. Trapuj, trapuj. Aha. Tam nechoď. Ne, ne. To je, tam je asi 10 pastí dohromady. Já si zas, to počkám. Zas, kamo, já to nechápu, ty vole. Já si gapla jdem. Myslím, že vás už vidí. Typ, jeden typek za borderem a on si jak... avkuje. Na píči. Ten jeden avkuje. Co seknu? Kde go nechto? To je kill, ne? Nice. What, kamo? Pěkně. Tak to mi řekni, kam jsem jako kop sekal tím mečem, ty vole. Pekne. Nice. Vás? Kámo, pekne. Zase jsem dostal jaký damage, full prete 4, ty vole. Vás si zdá se, ty vole. Šapnu 4, far 2, vole. Medíš pod zemlou, já to fatím toho bramboru. No, tak jako počkej. Maj, jako mají hodně zajímavou past. Mhm, nebo pasti. No na jo. Pihami. Jo, oni běží do té trapky zase. Co ti jebe? To jsi tam dobře zahučal. No a ten týpek je v té pasti, tam nechoď. Okay. Tam já tam jdem, ukáž kde. Daj mi srovky. Těch pastí, tam Magixu to, to je tak 30 pastí najednou. To je 20 pastí dohromady, jo. Mám, že vidím. Tam spadneš. No, když tam skočíte, tak vás hitne do pasti.
Tam, ne, tam tě hitne do pas. Okay, Jakub se chytnul. Já jsem tam naskočil. Mám se krvanom. Fupe to 4 sp 4 v prdeli. Sp. Pekne. To byla dobrá hra. No. Podľa mňa celkom podarená. Tak ja ti ďakujem, že si pozeral toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like, odber a príď aj na stream, kde podobné momenty môžeš vidieť aj naživo. Zatiaľ čau.